Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videjka a podíváme se dneska na takovej cancer kanál, který vlastně nějaký květák, nebo má nick květák. O co vlastně jde? Jde o to, že jsem si prodělal YouTube, jako to dělám běžně, a narazil jsem na nějaký videjko. Když jsem si ho pustil, tak podle mě to byl prostě cancer. Nemělo to žádnou jakoby logiku, žádný smysl. A tak jsem se podíval na další videjka tohoto uživatele a všichni stáli úplně za hovno. Strašně byli disovaný, nikomu se to nelíbilo, všichni mu to tam psali, co to vysere. A já jsem teda na to koukal, bylo mi to celkem líto toho kluka, že za sebe musí dělat takového vola. Tak jsem mu prostě slušně napsal pod to poslední videjko, baví tě to ještě a má tvoje tvorba smysl? A on mi potom napsal pod to videjko komentář něco, že to zveřejní, a udělala mě video. Takže tady to videjko je, takže se na to podíváme. Takže jdeme na to. Ta moje tvorba je zbytečná. Tak a tady se vlastně dozvídáme hnedka ve 2 vteřinách videjka, že ta tvorba je zbytečná. Takže nechápu, na co to točil ty 4 minuty, když nám to shrnul prostě ve 2 minutách. A proč to má 15 plus, to nechápu, to asi proto, že tím starším, co to sledujou, by asi neruply nervy, tak jako tím mladým, co to sledujou. Takže asi, abyste se to mohli koukat a mít na to nervy, tak vám musí být aspoň 15 let. Přede vás chci upozornit, že fouká vítr. Děkujeme, to bychom bez tebe nevěděli. Jinak, slyšel jsem, že na TV Nova jim došle zpravodaj, co jim hlásil počasí, takže jestli chceš, tak bys mohl zkusit pracovat na TV Nova, tam bys jim mohl říkat počasí, kolik vítr fouká sekundů, metrů a takhle. Pokud vám to vadí, tak si vyřešte prdel a běžte pryč, jo? Pokud vám to vadí, tak si vylište prdel. Já bych neznal lepší proslov, jak bych uvítal videjko a zaujmul ty diváky, ale je to jeho názor. A zhodnotím si na tohle video a vy mi zase nenutíte točit tohle video. Jinak tady to video takových plných anomálií, které prostě nedávají smysl, sem tam řekne něco, co prostě nedává žádnou logiku, ale s tím prostě budete muset s tím prostě počítat. Tak vám to říkám tady dopředu, abych vás připravil na to. Asi tak bych vám to pověděl. Dnešní téma bude, jak bych to řekl, fouká vítr, o to jsme už mluvili. To jsme slyšeli. Jdeme dál. To říct nechci už dále. Prostě dnešní téma bude o tom, že mi napsal pod jedno video, minulé video mi napsal komentář nějaký, to je napsaný Dave TV. Nějaký Dave TV. Nějaký Dave TV, co je stokrát slavnější než ty. Ale já nechápu, jako na co to psal, jako napsat si tady na nějaký jídelní lístek nebo na něco Dave TV. Nechápu, jakoby, co je za problém si zapamatovat prostě 2 slova. Dave TV. Co je na tom? Prostě si zapamatoval. On má asi tak malou slovní zásobu a tak prostě malý přemýšlení, že si prostě nezapamatuje Dave TV. Napsal jsem si název, že ho neznám, absolutně nezajímá. Absolutně mě nezajímá. To musím trošku jakoby, tě upozornit, že jako, když tě nezajímám, tak většinou toho člověka nějak nereaguješ. Tebe nezajímám, ale natočil jsi na mě takovýhle videjko, takže tě asi zajímám. Takže ho nepotřebuji znát, koukal jsem jeho pár videí, to je akorát tak všechno, co mě zajímalo. Jak jsem říkal, prostě já ho nezajímám, ale kouká na mé videjka, který ho nezajímaly. Logik. Dave TV mi napsal dolů pod jedno moje poslední video. Není ten tvůj kanál trochu zbytečný? Protože jak tak koukám, tak máš pozitivní ohlasy. Jinak nechápu, proč týpek si dokáže jako splíst pozitivum a negativum. Jako jak je možné, že tady to si někdo splete? Jako nenapsal to přesně takhle, ale prostě napsal to v tom smyslu, že ten můj kanál je zbytečný. Jo, nebo jsem na to zeptal, jestli je zbytečný moje tvorba, jo, jestli je zbytečná. Já se na to kámo zeptám, není ta tvoje tvorba zbytečná? Tady musím říct, že ta moje tvorba řekne, podle toho, jak to bereš, když by to bylo zbytečný, tak bych dopadl jako ty, měl bych 20 views na videjko a z toho by bylo 2 disliků a ten jeden like by byl ode mě. Takže takhle by nějak vypadala zbytečná tvorba. Nicméně mě pár lidí sleduje, lajky mi taky dávají docela, jsem si všiml. A to je důvod, proč natáčím. Jinak kdybych měl content jako ty, měl bych tak hejtovaný videa, jako máš ty, tak se to radši vyseru a nedělal bych ze sebe zbytečného vola na internetu. Jo? Takže takhle. Jdeme dál. Co? Ale to potřebovat nebudeme, jo, zahodíme a už ho... Zahodíme papírek, kde je napsáno Dave TV, protože jsi to nedokázal zapamatovat. Nikdy v životě nebudu vyslovovat.
Není ta tvoje tvorba zbytečná, kámo? Týpek. Týpek znečišťuje prostředí. Na to bych dával hodně pozor a nahlásil bych ho na životním prostředí. Znečišťuješ tady, je to nějaká louka, znečišťuješ tady nějakou louku, kámo. To se nedělá, to je ne. Co? No co? Ty točíš, hráš tam nějaký hry, máš tam formát, úplně širokouhlej. Týpek si pustil moje poslední videjko, což byl vlastně stream z Rastu, který mě nešel streamovat přes celou obrazovku, takže jsem to měl vlastně trošku zužený, plus mi ještě nějak blbá webkamera, protože jsem si nějak na piču nastavil OBSko a budu to celý muset ještě přeladit a spravit to celý, ale podle toho asi koukal na mé videjka, teď řekl, mám nějaký širokou uhlí, takže jasný, že se koukal na to jedno videjko a podle toho vlastně soudit celý můj kanál, takže taky dobrý, podle jedné věci soudit celý kanál. Hlavně, že těch videí tam mám přes 250. Jak prase, vůbec nechápu, kde jsi to vzal, kde jsi to vyhrabal a čím točíš, to vůbec nechápu. Točím bramborou, stejně jako Janis, s tím se prostě budeš muset smířit, kámo. Jo, že tam, nemáš tam vůbec přirozený formát, tak prostě tam kecáš sračky a prostě točíš hry. Proč? Protože to lidi baví a chcou to po mně. Proč třeba ty točíš takový, takový debilní videjko, který ho nikoho nezajímá? Zajímá to možná tak tebe, protože když se to podíváme, má to dva lajky. Jeden může být třeba od tvojí mámy, jeden může být od tebe. To je vlastně všechno, jakoby všechny lidi to nezajímá, když to se tak díváš, jo? Není ta tvoje tvorba zbytečná? Hele, možná to bereš tak, že já mám více dislajků jako ty a tebe prostě hře u srdíčka, že tam máš více lajků. Hele, mě nehřejou jako ty lajky, jako ty lidi, co mě v tom podporujou. Jako když by tě někdo podporoval, tak by tě to třeba naplňovalo a dělal bys to dál. Jenomže když ty děláš debilní videjka, který ti všichni akorát disujou a hejtujou, tak nechápu, jak s tím můžeš jakoby dál jakoby natáčet a žít. Prostě já bys na to vysral, když bych na to neměl, prostě bych to nedělal. A prostě si myslíš, že tvoje tvorba je úplně super pecka? Jo, nebo prostě to vidíš jako budoucnost, já nevím. Když třeba koupíš jednou chleba. OK, takže teď jsem trošku nepochopil. Takže já když budu točit teďka, takže já si můžu vydělat na chleba, jo? Nebo chtěl říct něco jiného? Kdo ví? Netuším, fakt netuším. Já taky ne. Netuším, co jsi mi tady tím chtěl říct. Ale řeknu ti jednu věc. Ano, ta moje tvorba je zbytečná. Přiznám se za to, jo? Já se to nebudu přiznat. Točím hovna, točím stačky. Tak aspoň, že to víš, ale furt v tom pokračuješ. Asi mě sleduje, kdo chce, nebo nesleduje, kdo chce. Je mi to úplně fuk, jo? A co více říct, já točím tak v prdele, točím, zkouším si tak pro sebe, si točím tady každý... Zkouším za sebe dělat čuráka, to si chtěl říct asi, ne? Vždyť na nějaký video, nějaký vlog prostě, a vy, co mě sledujete, tak mi nepíšte do komentáře, že mám na rohlík jaký hovna, jo, na paštíku, jaký sračky, já chodím do práce, za chvilku jdu na noční. Jinak týpek vlastně z toho hejtování mě, nebo jakoby z toho názoru na mě, přišel do svého osobního života a začal vlastně říkat, že chodí do práce, že má teďka noční a podobně. Ale koho to zajímá? Koho zajímá, že ten kluk má noční právě? Nevím, no, podle mě prostě neví ten kluk co říkat, tak se snaží do toho videjka říkat všechno, co ho napadne, ale jak vidíte, tak to jsou jenom píčoviny. Prostě polovina z těch vět nedává smysl, půlka vět tam ani nemá bejt a... Jdeme dál radši. Jo, prostě makám 12, nejsem buzná jako ostatní. Aspoň v tomhle můžu obdivovat. Jo, chodím normálně do práce. Jo, neledím doma, nejsem na soci, na nějakých, já nevím, na pracáku, asi nikdy v životě nebyl. Prostě od hnedka jsem vyšel ze školy, tak prostě pracuju. To je dobrý, tak aspoň, že jsme se z nějakého moje, má moje tvorba smysl a dostali jsme se z toho názoru až do jeho osobního života. To se tak často nestává. Jo, nejsme nimi prase, jo. Jako většina youtuberů se v životě nepracoval, nevzal. Hele, většina youtuberů nikdy nepracovala, hele, tak tomu tě musím trošku přerušit, protože když si tak vezmeš, tak youtuberům je kolem 20 let, nebo 22 let třeba, průměrně, jo. A dejme tomu, že ty youtubeři začali dřív na nějaký základní škole, z který pak šli buď na vysokou, nebo jakoby na gimbal třeba, pak na vysokou, anebo šli třeba na učňák. To je případ třeba youtubera Peťana, který šel po základce na střední, studoval obor truhlář, třeba truhlář, takže makal. Pak třeba Fety Pilou, který byl kuchař číšník. Hele, máš strašně moc youtuberů, co začínají s nějakou střední školou a prostě začali potom natáčet, lidi to bavilo, tak u toho zůstali, protože jim to tak trošku vynáší a může je to živit. Takže proč by u toho nezůstali, když je to živý? Kdybyste točil třeba trošku lepší videa a živilo by tě to, taky bys u toho zůstal. Z ruky, jo, ale o tohle mluvit nechceme.
Větší téma jste vyčerpali, prostě točím hovna, to vím. Vy mě sledujete, nebo nesledujete. Aspoň, že to víš. Je to váš problém, jestli vás to baví nebo nebaví. Já prostě točím na jeden záběr, chci prostě něco sám v sobě dokázat. A na tomhle kanálu očekávajte mnohem víc věcí. Já už radši na tom kanálu nechci očekávat naprosto nic, protože to je prostě cancer. Co bude v budoucnu a na to je ještě dost času. Takže Dave TV, jestli to nezapomněl, nevím, netuším, ale myslím, že to byl Dave, asi. Už mě úplně ukradli, už jsem říkal, že ho vysvat nebudu. Říkal jsi to před 3 minutama a teďka jsi mě zopakoval znova. Děkuju. Ale napsal mi tam pozitivní komentář, takže nechci být na něho zase moc zlej. Kam? Já ti zdám konstruktivní kritiku, nechci být na tebe zlej a nechci tě hejtovat, takže taky ti díky, jsi frajer. Moc jsi frajer, točíš své videa, točíš hry, OK, beru. Já točím tady ten styl videí, takže asi tak. Jo? Jinak pro srovnání, ty tam máš nějaké 3000 odběratelů a sledovanost kolem 500 lidí, to jsem možná přidal, nevím. Tak uvidíme, kdo z koho, OK? Kdo z koho? Já jsem musel čistě jenom názor, jestli toho tvorba ani vohovně a on tady přišel jakoby s nějakou věcí, kdo z koho, jako jak kdo z koho? Klidně se zapíšu někam do otazníčku. Napíšu ti do černé knihy. Do černé listiny. A dám si s tebou souboj a uvidíme. Souboj, tak to bude drsný, kámo. Kdo bude na tom třeba za měsíc, OK? Uvidíme, jo? Uvidíme. Jinak týpek je fakticky drsný, měl by jít točit filmy do Hollywoodu a hrát tam nějakého mafiána a vybírat týpálný. By psa, tam by mohl tvořit nějaký videjka, na který by se třeba někdo díval. A hlavně, když by takhle byl agresivní, tak by mohl třeba natočit nějakou dobrou kariéru. Takže to byl vzkaz pro Dave'a. Já ti děkuju. Jestli má tento kanál smysl dálu, co se... Já myslím, že ten kanál smysl nemá, co se týče těch videí, protože sám to vidíš. Vidí to stejně jako všichni ostatní. A teďka taková zvláštní anomálie, to jsi nějak přeřek. Řekl hovadinu, jak bych to řekl líp. Jestli má tenhle kanál vůbec cenu, to jsem vám to řekl odpověď, takže... Ty jsi nám nic neřekl, ty jsi nám řekl, má tenhle kanál budoucnost, nebo prostě smysl. A pak si řekl, to jsem vám řekl odpověď. Aha, prostě jsi nám ji neřekl. Akorát na začátku videjka si řekl, že ta tvoje tvorba stojí za hovno. Ona řekl, já nevím, to uprdele. Víte, to chlapec prostě neví, co mluví. Mějte se hezky, zdár. A to je vlastně všechno od našeho květáka, takže jak to shrnout? Kámo, hele, jestli prostě máš víc dislikeů než lajků, tak už je tam něco špatně, co se tam děje. Když se na to nikdo nedívá, máš strašný prdel, tak bych buď něco změnil, nebo se prostě na to vysral. To je prostě můj názor. Když něco děláš, měl bys to dělat pořádně, rozmyslet si to chceš říct, protože teďka si říkal vlastně videjko, říkal jsi to hezky bez střihu, to tě musím pochválit, ale bohužel jsi tam řekl jednu píčovinu vedle druhý. Nedokázal jsi prostě říct smysluplnou větu pomalu a ten názor prostě jsem si z toho nic nevzal. Žádná konstruktivní kritika, prostě nic. Takže držím ti palce, doufám, že se ti na YouTube podaří něco ještě vyčarovat nebo zvrátit, protože jak jsem viděl, tak spíš asi ne, protože ti tam hejtujou zbytečně, ale prostě si za to můžeš sám, protože natáčíš takovýhle videjka, natáčíš to, co natáčíš, takže se nemůžeš divit, že ti tam lidi píšou takový komentáře. Já už nemám k tomu co říct, takže se s vámi loučím a zdar.